Dobrý den u zpráv, které pro vás připravuje pravidelně televize Slovácko. Vítám vás u dalšího magazínu a reportáží z Kyjova. Bývalý kojenecký ústav v Kyjově, dnes označován jako dětské centrum, registruje v průběhu roku nejedno vstřícné gesto ze strany jednotlivců, společností nebo obcí. Poslední případ pomoci zorganizovala vesnička nedaleko Kyjova, obec Kelčany. Dětské centrum při nemocnici Kyjov poskytuje ústavní péči ohroženým dětem. Jejich nelehký osud nenechal ho stejným obyvatelem mnoha obcí v regionu. Před časem v obci Kelčany místostarostka iniciovala sbírku oblečení. Reakce okolí a vstřícnost dárců všechny příjemně překvapila. Takže jsem kontaktovala paní primářku, sešli jsme se, paní primářka mi ukázala oddělení, řekli nám, jaké mají potřeby, co všechno by potřebovali. A já jsem teda ve spolupráci s paní Krejčovou zastupitelkou jsem kontaktovala okolní obce, což je Kostelec pomohl, Velkoš pomohl, Skoronice pomohly, Vacenovice pomohly, Milotice pomohly a hlavně pomohla spousta maminek přes Facebook, které jsou ze širokého dalekého okolí, z Rohaca, z Hodonína, z Břeclavy přišel balík. Takže tímto způsobem se podařilo vyzbírat asi 11 pytlů oblečení pro kojenecký ústav Kyjov. Přestože sbírka měla poměrně rychlý průběh, podařilo se shromáždit takové množství kvalitního oblečení, že se část mohla použít také v souvislosti s podporou obcí ležících v oblastech postižených povodněmi. Protože máme sbírku, kterou pořádá paní učitelka Veronika Dykovská ze školy Kyjov Bouslavice a protože bydlí u nás v obci, takže jsme udělali takovou sbírku na povodně ještě u nás na obci, takže se nám to šiklo, že jsme to všechno mohli ty věci, které už se nehodily pro ten kojenecký ústav, dát na ty povodně a myslím, že toho tam taky bude 3 až 5 pytlů. Zatímco někteří pomohli věcnými dary, obec Kelčany, její obyvatelé, spolu s obyvateli obce Milotice k tomu připojili také finanční prostředky. Ty mohou v dětském centru plně zužitkovat. Jak uvedla ředitelka centra Anna Neduchalová, vedle ústavní péče totiž zajišťuje centrum například rehabilitaci pro tamní děti, denní pobyty dětí, poradenskou službu v rámci náhradní rodinné péče a spolupráci s rodinami, které mají děti adoptované nebo v náhradní péči. Přes 400 dětí předškolního věku navštěvují v Kyjově mateřskou školu a to si zaslouží náležitou péči. Radnice rozhodla, že některé z investičních akcí v Kyjově proto budou ještě v letošním roce směřovat k opravám budov mateřských škol. Potřeba opravit veřejné budovy ve městě, včetně těch, kde sídlí kyjovské mateřské školy, v letošním roce dozná zelenou. Hned 2 zařízení se dočkají zateplení. Mateřská škola Nádražní a mateřská škola doktora Joklíka. Na revitalizaci objektů totiž Kyjov získal dotaci. Pro rodiče a děti to má samozřejmě tu komplikaci, že v průběhu září, října a listopadu, kdy budou probíhat práce na zateplení těchto školek, dojde k určité úpravě jejich využívání s tím, že o konkrétnostech toho, jakým způsobem se dotkne samotných dětí a chodu školky, budou rodiče informováni v průběhu prázdnin. V době od 1. července do 1. srpna čeká kyjovské mateřské školy prázdninový provoz a značná omezení otvírací doby. Mateřská škola Bohuslavice bude například během letních prázdnin úplně uzavřena. Provoz v ostatních školách bude probíhat pouze v případě, že se v uvedeném termínu dostaví minimální počet dětí. Rodiče najdou podrobné informace na webových stránkách města. Co se týká další akce, kterou spustíme o prázdninách, tak to je revitalizace domu kultury, zateplení, výměna oken, výměna střechy a co je podstatné, doplnění výtahu. Celá ta akce proběhne v měsíci červenci, srpnu, září a listopadu, tak aby v listopadu tady už mohly proběhnout hody a další aktivity související s plesovou sezónou. Rozsáhlé opravy kulturního stánku v Kyjově město plánovalo už dlouhou řadu let. Teprve nyní se Kyjovu podařila získat dotace, která podle starosty takřka z poloviny bude krýt obrovské náklady s opravami související. Kde se pije pivo, tam bývá obvykle veselo. Lahodný nápoj inspiroval také zahrádkáře z Bohuslavic. A to natolik, že letos poprvé vyzkoušeli zorganizovat malý pivní festival. Malebná obec tím získala další plus u svých obyvatel i příznivců z okolí. Podpořit domácí pivovary, přivést do Bohuslavic nový nápad, ale především zorganizovat společenské setkání pod širým nebem, které bude otevřeno milovníkům chmelového moku a muziky. Taková byla představa organizátorů prvního pivního minifestivalu v Bohuslavicích. Takže jsme oslovili místní pivovary tady v okolí, když to vezmu Bojanovice, Moravský Žižkov a tady, co tady je vlastně Ratiškovice.
Dokonce se k nám přidalo i brněnský pivovary, nabídli nám nějakou spolupráci, piva jsme si teda museli sami svést, sami si je čepujeme, samozřejmě nemáme to žádný sponzorskýma darama, takže všechno si platíme, proto je tady tohleto vstupný. Jediný, kdo nám vyšel vstříc, byl teda jako místní Sokol, že nám nechali hřiště pro nájmu zdarma. Když zahrádkáři v Bohuslavicích v odpoledních hodinách začali připravovat stánky jednotlivých pivovarů, neměli ještě tušení, jaký ohlas samotná akce bude mít. Překvapila je jak návštěvnost téměř 400 platících i téměř 3000 vyčepovaných piv. Tady ty malé pivovary mají úplně odlišnou chuť od těch velkých pivovarů. A hlavně je to netradiční v tom, že v hospodách to běžně nenajde. Tak 11 z Moravského Žižkova, dobrá. No určitě tady strávíme, to co vydržíme, tak tady budem prostě. Protože se víkendové počasí obzvlášť vydařilo, kdo si užil dosytosti na místním hřišti, mohl vyrazit na druhou stranu Bohuslavic. Ve stejný den totiž zahájil provoz areál koupacího biotopu. Právě tam zahrádkáři letos chystají uspořádat dvě letní noci. Kulturně historická společnost pro změnu Zbojnickou noc. Na konci léta pak biotop navštíví známý imitátor Libor Pantůček. Zajímáte se o dění ve vašem městě nebo v okolí? Pokud ano, televize Slovácko a její reportáže jsou tady právě pro vás. Sledujte nás třeba online na webových stránkách www.tvslovacko.cz. Nejzajímavější reportáže naleznete i na facebookovém profilu televize Slovácko. Děkuji vám za pozornost, přeji hezký zbytek dne a těším se na viděnou u dalších zpráv.